No ty zase se koukáš na ty siliton skloky, prosím tebe. No a kvůli, já bych to doporučila všem. Schodu jak na metří. Vaše nová paní učitelka hudební výchovy. Jmenuji se Milada Zpěváková. Pardon. Takže. Že se jmenuje? Paní Zpěváková. A nezapomeňte prosím ještě všichni, že mám 30 let praxe ve zpěvu. Takže mě to nikdo netrumfne a doufám, tak že budou všichni dávat pozor. Taky jsem zvědavá. No. Slyšela jsem, že se to koná školní besídka a jelikož já mám velmi ráda vážnou hudbu, chtěla jsem s vámi něco složit, ale ne na klavír, protože na ten nebude. Takže musím něco napsat. Karaoke. Paní Čelko, myslíte jako sbor? Jo, sbor jsem chtěla říct, to je dobrý nápad. Tak. Pojďte všichni dopředu, šup. Hned. Rychle. Nežbejka. Neberte úplně trošku. Stop. Nejváhu. Hlas. Musíme se zdechnout. Jinak dělejte. Tam ne, trošku přidám. Nahoru. Výborně, výborně. No, dětičky, děkuji vám za nádhernou hodinu s vámi. Sice pár falešných tóníků zaznělo, ale... Vylez! Z toho klavíru! Jo. Každopádně, zítra si napíšeme testík z Mozarta. Děkuju vám za dnešní hodinu a mám vás moc ráda. Naschranu. Jak já miluju vážnou hudbu. Čau! No to víš, že tam dorazím, morre! Co?